a vidí. Vidí, že já jsem u dalšího videa. A dneska takový info, co šel i mi videa, ten Minecraft, tak nevíte se, Minecraft ještě bude, ale fungají, to chůd padává, což je moc dobře, Buffett taky už upadává. No, to se moc se bojíte, že by se jako to zvukal lidi pejstů. Tak, upset game A. Tu už asi natáčet nebudu. Tím už jsem si skončil. FNAF, Even Gens budu natáčet. Jsou z toho třída. Výtuk that tape, nevím, jestli se vám to líbilo, nejíbilo. Je to Gate, Anna, to je můj Fieldglass. Jestli se vám to líbilo. Fast Scouts, Async, jsem natáčil v Soul 3D. Mafia Definitive Cam Assembly, Good Instinct, má 2 videa, Bud West, 4 videa, Bud Spencer a Tenzio mají 6 videí, ten je special, už vždycky jsem už tady skončil. Cosmo Lopez, 2 videa, Nefort, 1 video. Takže, tak a ještě FNAF, Super in FNAF, tak tež jenom video. Nifo Speedy, jo? Za 4 videí. Outra asi znovu natáčet. Možná. Má, já to mám i plánu, když jsem byl auta, se můžu právě znovu. A tak jo. No tohle. Jo, ještě ten Shadow, Storm a Friends, máme tady na. To nevím, no. Na Fibě to taky nejsi tu natáčet. Můžeme Battle Simulator, to taky nevím. FNAF Super Let's Play, tam u toho se budu fakt skončil, a pak ještě byl ten Ruin. Takže na Aktu Z, co takový to bude, zapomněl. Poslední video bylo vydání kdy. Nejsi se na to viděl. Bude to, jo. Poslední, co bude, je ta sezona, první opening. A to tady pouštět nebudu. To je bylo poslední video? Fakt že jo? To je 3-2 měsíci? No. 2 měsíce a 10 dnů. 10, no. No, prostě 10 dnů. A 2 měsíce, no. 10 dnů a 2000. Tyvo. Ne, poslední dívání, ne to. Ale to poslední dívání bylo 4. Aha, tohle bylo 4. a tohle bylo 5. Fakt kašle. Jo, ten pěkný pencil, tady furt mám, že je furt nedostupný, jo. Já už v tom pencil není. A jdu prostě to nebude, že už tam to. To bylo někde tady. To byl pěkný pes. Jo, tady někde. On je jako tady, úplně tady. Pěkný pes bylo zabavný, ale i to prostě
prostě nějaký kokotí, co si dá, no, tak se na si tohle. No jo, prostě násvač, jo, za tři drobí dejle. Takže, Devil's New Jersey, no, to má i hodně těch, ještě ten kartel. No, má i intro. Si to nemůže. Co, jo. To už jsou se komentáře, to je 6 měsíců. Já jsem se vyšel se komentáře, ještě majky. Já vždycky jen si mluvím, jak protože on to není má, to se nedí, jo. Já si je zadovím, když tu už jako chci vyjat, ale pak se šipání, to by si už jako nebo to nějaký pís, to je prostě krátko. To je nic nejká, já se nejde, já to nejde, že mě na to dělám. Není šitem, ty konto je tak jo. A když to konto pobije, pět po, jako pojede, tak co? To má silance, jako, že není zatím nic, a má to... Co jako New Jersey, ne? Pět má jen tí. To je má jen tisíc. A tohle má víc, no. Tohle má víc. Tuto už si pomalý si blíží 3500 už. Co si pomalý si blíží, no. To se lidi ZZ. Máš baristu. Nemáš. Ale mám. Všem baristy. To tam. Jo, tady tohle, jo. Žádný kopie jsou to naložené na té stránce, kde si stojí a pak dělám videa. A kupte! Kupte je aspoň dobrý člověk, že tomu taky i napsal. Kdo seká a hledá si na YouTube, aspoň si to stáhněte, naložte nebo si je kupte u nějaké služby, když chcete být takový dobrák, že chcete nás vydat na YouTube a nehledejte pirátové verze, jestli nemůžete najít nějaký výsledek na YouTube, tak lze videa filtrovat od doby nahání až po jejich popularitu. A tak získat výsledky, které vy chcete, což předpokládám, že o této funkci jste se dozvěděl teď. Kupta, to myslím, že psal tady tomu, ne? Nevím, no to je, jak je prostě starý, chrápaný procesy. No tak to kupta, zase, že to nejsou žení kopie. A že jsou na účtu ty lidi, kteří jsou pomenovaný. Takže já to musím vzít němu z toho, jak to intro tam je, že jo. A to už víte, že to je americký a já tam to jako to poklikám, tam to intro někde to bylo. Oni to mají v intro, no. Někde. A nevím, co s někde. No, tohle už je pomenovaný. Tohle už je pomenovaný. Jo? Tohle už je pomenovaný. Je to jak třetí série a druhý video z toho, což je Vinigo a Mainstream. Mohlo by se sobě nějaký aktivizace, já jsem se užíval. Musím, že je tak se zeptně, jako, víš co, víte co, mě to furt zajímá, aha, furt jako, třeba jo, Demon z dohu. A to bude teď taky vidět někde. Tady. Kvále, tady. Jo. Už jsou numahy už pomenovaný. A druhá se je, třetí díl. A tady ne. Pokud tak to je už ten není pomenovaný. Se jmenovalo takhle. A ta Z, co znamená dvě, je dvě, dubbing, ho, mystery, jo, tak se jmenuje.
Jo, no, už to. O teď už také se mi na pořád. No, my se jindrové. No, tak jsme se zajedná i do za 11. Zabudejí se 8. Takže dávky jsou pěkně staví. No a to už je to intro. Ty ani zůstavu. Come on, tady to jo. Tak ta Z, jestli jsme na 3, je za 4. Takže jsme na už to, jo. A teďka, že jíl, když jdu jsme takhle. A dám. Jo, tak už to pomenu mám takhle, že jo. Tadyhle. Ghost Tapes, Beast of Bray Road. Tady. Ghost Tapes, Southern Sasquatch. Jo. A takhle jo, akta Z, se znamená 2, 5, 5, dubbing. Jo, to pohoří, že si skvěme. Když si kvěme sem, tak jde, že to je Ghost Tapes. Southern Sasquatch. Jo. Sump. Což je Sump Cater. Tak to taky bylo pomenovaný. Přišel smočal, teď už do češtiny, jo. Přišel smočal a já to mám anglicky, aby to bylo pochopitelný, že. Teď to jim to už není, jo. To už, to je udělení na té, asi to jim, jo. Ne, to je to, aha, nikdy to je bude. Jo, to už jim to, a teď to vidíte, že to je video. Playback, co to teďka jmenuje, tady to. A to byla sezóna opening. To jsou ty, jo. Jeden z hnutí. Nikdo prostě, nikdo to asi měl toho. Nevím si, že je to, ale je to poslední. Poslední video opening, tak pojď asi. Bude ještě nějaký aktivit. Možná nevím. Tady se to hodně studovali, ten PC case, štěnoci, mi to vydával. Jo, tady už tady fungáš, že jo, a tady John Mayer, kdo... Tady Bones, jo, Charles Gord. Co je? Moje, to je, to je. Mojka je trochu lepšenej. Jo, to bylo někdo, to jsme byli, když je tohle, ten Charlie Sheen písko jedou do nebe, you can keep a good job. Inform, jo, mafie, budu screenshoty, zase jo, jsem to přidal, fungaj, hea, fungaj, dívám se, jo, fungaj, zinutí, Minecraft, měl jsem tady videí, pak Goffy music video, sign her Minecraftu, další info, info 2, to je info 1, Charlotte, to je info 2, já, music video, sign her Charlotte, jo a ještě streamy taky Charlotte. To je nějak šalot. To je šílek. Takže jo, my jen se dalšího videa zatím. Čus. Don't cry, baby, it's all okay tomorrow.